Tak, krásné deštivé odpoledne. Dneska se budeme podívat na Špilberk s tím, že tady můžeme vidět náš krásný plánek našeho hradu Špilberk, který je lehce graficky poupraven našimi místními obyvateli, ale my se tím nenecháme rozhodit a půjdeme se na to podívat osobně. Už jsme blízko, tak pojďme. Tak a v tuto chvíli se nacházíme před branami našeho brněnského skvostu, neboli hradu Špilberk. Jehož výstavba byla započata v roce 1234, a to kým jiným než naším králem železným a zlatým Přemyslem Otakarem II. Ovšem my v tuto chvíli nezůstaneme před branami jako tehdy Švédové při 30leté válce v 17. století. My se totiž podíváme dovnitř, tak pojďme. A nyní se nacházíme ve spodní části hradu Špilberk, kde můžeme naleznout takzvané kazematy, které byly vybudovány v roce 1783 na popud Josefa II., který je vybudoval z toho důvodu, že zde chtěl věznit ty největší zločince tehdejší doby. Přiznám se, že já sám se bojím, abych se odsud dostal živý. Tak a v tuto chvíli se nacházíme na jednom z nejzajímavějších míst na hradě Špilberk, kde se trestaly nevěrné ženy. A víte jak? A to tak, že si stoupnuli tady na stupínek, kde byly zabetonovány a postupně jim nechali kapat vodu na hlavu. Jak jinak to mohlo dopadnout než dírou v hlavě? Proto otázka na ženy zní, stojí vám to za to? Zde Josef II. Věznil ty nejtěžší zločince, kteří byli odsouzeni na doživotí. A já vám řeknu jednu legendu. Dle legendy sám Josef II. Si vyzkoušel v těchto tzv. Josefínských kopkách na 1 hodinu být. A po 1 hodině strávené v této kopce zjistil, jak hrozné to je, a tento trest zrušil. A osobně vám můžu říct, že jsem minutu v té kopce trávil, než náš kameraman zapl kameru. A stačilo mi to. Hallo, wie heißt du? Ich werde daher nicht. Během druhé světové války se zde nacházela telefonní ústředna německé armády. Jinak řečeno, i takto se dají využít naše české památky. Pamatujete si, jak jsem na začátku videa tvrdil, že mám strach, že se z kasela nedostanu? Dostal jsem se. Možná trošku zapáchám, možná jsem trošku špinavý, ale jinak pohoda. Tak, v tuto chvíli máme kasematy za námi a podíváme se do samotného nitra hradu Špilberk, který v nedávné době prošel rozsáhlou rekonstrukcí, která mu navrátila svoji staronovou podobu. Pojďme za mnou. Zde je takzvaná třešnička na dortu místního hradu Špilberk, protože se zde nachází místní studna, která svojí hloubkou 111,8 patří k těm nejhlubším studnám v našich zemích. Pro vaši představu je to takový AZ Tower do hloubky. Když se posuneme dál, zde můžeme vidět barokní cistérnu, kam se odváděla dešťová voda ze střech. A když se posuneme dál, tak tamhle vzadu můžeme vidět prostor, kde se konají shakespearovské hry. To znamená, v létě se zde žije kulturním centrem, protože zde se odehrávají ty nejlepší divadelní představení. Cítíte ty spálené petardy? Já ne. Ale zrovna tady se zahajuje i ukončuje přehlídka ohňostrojů Ignis Brunensis.
nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, a to na místě, ze kterého lze vidět naši další brněnskou dominantu, a to katedrálu svatého Petra a Pavla, která možná bude naším dalším cílem, pokud tento předmět budeme opakovat. Děkujeme za zhlédnutí. Pro ochranu a regeneraci kulturních hodnot území Dominik Kotala a jeho tým, Ondřej Světlík, Veronika Vašková a Miroslav Pilár. Tak a máme tady pro vás jednu perličku na závěr. Když se tady vedle mě podíváte, vidíme tady psí exkrement. A my jsme sami v práci zdůrazňovali, že je potřeba zintenzivnit policejní hlídky, aby se takové psí exkrementy tady tak často nevyskytovaly. A dle mého názoru to není dnes poprvé, ani naposled, co jsme nějaký takový potkali.